Kybernetické útoky jsou pro firmy tvrdou realitou a v roce 2025 jejich hrozba dál roste. Úniky dat, napadení kritické infrastruktury, paralyzované podnikové sítě. To už dávno nejsou ojedinělé incidenty, ale každodenní riziko. Opravdu existuje spolehlivá obrana před hackery a drží legislativa krok s tím, jak rychle se mění metody online zločinu. Nejen na tyto otázky odpovídá Martin Trávníček ze společnosti Zimestic Solution AS. Dobrý den. Dobrý den. Jak se v poslední době proměnily kybernetické hrozby, kterým firmy čelí? Já si myslím, že za poslední období několika málo let zpátky jsou ty hrozby a zranitelnosti stále stejné, ale ty útoky z mého pohledu a z mé zkušenosti jsou mnohem sofistikovanější. Jsou propracovanější, když si vezmete například běžné phishingové útoky, které kdysi se vyznačovaly zejména nekvalitní češtinou nebo neodbornou češtinou nebo nekvalitním provedením, jsou dneska prakticky nerozeznatelné od třeba pravdivých stránek. A já si myslím, že příklady z několika málo posledních měsíců, možná 2-3 let zpátky, takže najednou se ty útoky dotýkají i větších společností, i společností působících v rámci IT. Hodně často se tyto hrozby projevují ztrátou dat, mohou se projevovat ztrátou dobrého jména a já si myslím, že ta sofistikovanost, která je dneska na straně hackerů nebo takzvaných těch černých klobouků, jako o tom vždycky hovořil můj kolega na univerzitě, tak je potřeba se zamyslet nad tím, jakým způsobem daná společnost, daný občan, člověk, chce vlastně k těm hrozbám přistoupit. Jakou roli hraje v té vyšší sofistikovanosti hackerů umělá inteligence? Já určitě asi nejsem úplně přesně schopen posoudit, do jaké míry umělá inteligence je dneska schopna pomáhat hackerům, ale přeci jenom je to umělá inteligence, to znamená, je to něco, co je strojově naučeno, něco konat. Já si myslím, že může ty samotné útoky zrychlovat, zkvalitňovat tak, abychom my si jich nevšimli do poslední chvíle. Určitě je dokáže asi plánovat. Určitě je to nástroj, který na jedné straně jako mince má vždycky svoji dobrou stránku, která nám pomáhá, třeba překlady, a která nám může ublížit, což může být v rukou zkušeného programátora i taková menší zbraň. Jaké klíčové změny přinesla Evropská směrnice o kybernetické bezpečnosti, která vstoupila v platnost 1. ledna v rámci českého právního řádu? Já sám za sebe i za naši společnost vnímám směrnici NIS 2, tak je nazývána, velice pozitivně, a to minimálně v tom ohledu, že již se posouváme od zákonných a legislativních požadavků a vyhlášky 82 z roku 2018, se posouváme od těch podniků kritické infrastruktury a od těch významných informačních systémů do mnohem širší oblasti společnosti, jako jsou například dodavatelé do těchto společností, kraje, města, obce. To znamená, posouváme se i do kategorií, které dříve řešily kybernetickou bezpečnost, nicméně legislativně tuto povinnost neměly. Dnes již tato povinnost vzniká a já můžu za sebe jenom říci, že toto je povinnost, kterou vnímám velice pozitivně, a to z toho titulu, že konečně máme nějaké hřiště s mantinely. Konečně víme, že i když jsem dodavatel a dodávám třeba do energetické společnosti, tak budu muset se začít vážně zaobírat tím, jaká bezpečnostní opatření jsem u sebe zavedl, neboť nejenom věcně, ale i smluvně je po mně objednatel, třeba daná energetická společnost, bude vyžadovat, včetně auditů a kontrol. Byly české firmy na takovou změnu připravené? Já pevně věřím, že ano, že většina českých firm je již na toto připravená, protože Česká republika patří, řekněme, na špičku v rámci kybernetické bezpečnosti v rámci Evropské unie. Na druhou stranu, být připraven před 2 lety neznamená být připraven nyní. Takže je to o nějaké kontinuální... Přesně jak říkáte. Je to o tom, že pokud se zamyslíme, jak fungujeme jako společnost, tak si myslím, že ta kontinuita sebereflexe a kontinuita toho, že přeci jenom něco mi funguje, ale kdykoliv můžu zavolat přece nějakou nezávislou společnost, která mě řekne z toho vnějšího pohledu, jestli to, co jsem zavedl a to, co udržuji, je dostatečné, protože jak jsme před chviličkou uvedli,
ty útoky jsou sofistikovanější, jsou častější, jestli by nebylo třeba vhodné doplnit infrastrukturu nebo doplnit lidské zdroje, dovzdělat kolegy a podobně a dál investovat. Je to podle mě proces, který neustále je rozvíjen a je to ekosystém, který je živý. V rámci kyberbezpečnosti Česká republika patří v Evropské unii k lídrům, což je předpokládám i vaše zásluha. Jak Zimestic pomáhá klientům zvládnout požadavky evropských nařízení? Já děkuji za ten krásný kompliment. Já myslím si, že tu zásluhu si kladu hlavně v tom, že se snažím s našimi zákazníky diskutovat o tom, jaký mají současný stav. Takže pokud bych to vzal úplně z rychlíku, tak troufnul bych si říct, že jak dokáže naše společnost pomoci, ať už firmám nebo jednotlivcům, univerzitám, státním organizacím, komerčním subjektům, tak je to v tom, že máme tým odborníků, který je schopen nezávisle zhodnotit stav, jak se říká v angličtině as is, to znamená stav, který máme, versus stav to be, to znamená stav, který bychom měli mít. A to nejen z pohledu legislativního, ale i z pohledu toho, že se snaží pochopit, jak společnost funguje funkčně, procesně, věcně a nenarušit tak kontinuitu například u výrobního podniku výroby, ale vhodně doplnit tu takzvanou backendovou, to znamená zadní část informačních systémů tak, aby bylo velice těžké do nich proniknout a zároveň určitě, a to nechci si úplně přihřávat polívčičku, ale naše společnost je distributorem jedné z amerických společností, která se soustředí právě na oblast monitoringu, bezpečnosti na úrovni koncových zařízení a podobně. Máte konkrétní příklady firem, které díky promyšlené strategii kybernetické bezpečnosti posílily svoji reputaci na trhu nebo získaly nějakou významnou konkurenční výhodu? Já si myslím, že mezi tyto hrdinné společnosti patří společnosti zejména takové, které prošly nějakým bezpečnostním rizikem, já spíš bych řekl incidentem nebo útokem, protože tyto společnosti v reálu pochopily, co to vlastně znamená, když jsou napadeni. Když přicházejí o data nebo jsou vydíráni a podobně. Týká se to i nás občanů, běžně to slýcháme v médiích, jaké hrozby nám čelí. Avšak teprve ve chvíli, kdy se s tou hrozbou potkáte, tak vlastně zjistíte, co to v reálu znamená. Z mé vlastní zkušenosti jsou to určitě organizace jak ze státní správy, tak i organizace z komerčního sektoru, tak i zejména IT firmy i v našem okolí, kde teda já se skláním, protože dokázali minimálně posunout tu hranici vnímání kybernetické bezpečnosti u nás v rámci společnosti na podstatně vyšší úroveň, ale to, co jsem a ta odpověď, kterou jsem chtěl začít, nakonec jsem ji ve své hlavě nechal až nakonec, je vlastně lidský faktor. Vždycky to závisí od vedení firmy, od jednotlivých osob, které se podílejí na tom, jak budovat kybernetickou bezpečnost, jak zavádět technická opatření v rámci firmy. A pokud máte někoho, kdo je alespoň trošku vizionář a na druhé straně vlastník firmy nebo jiný stakeholder, který může být i ze státu, to vnímá jako potenciální riziko, tak samozřejmě ta mitigace samotných rizik je už prvotním úspěchem. Jenom to, že se podíváte na to, jak fungujete a jak byste měli fungovat. Jak s klienty pracujete na snižování selhání lidského faktoru? A většinou, jak už jsem uvedl na začátku, po výstupu, řekněme, z té rozdílové, někdy se jí taky říká gap, analýzy, vyplynou technická opatření nebo návrhy pro zlepšení. Ty my se většinou snažíme napárovat i na tu legislativní část, to znamená na těch více jak 100 technických opatření, které by měla firma naplnit a udržovat. Vysvětlit, co bychom například udělali jinak. Snažíme se jim samozřejmě pomoci i s dodávkami, ale zároveň toho klienta, a teď tím klientem může být opravdu, představme si kohokoliv, mě, vás, společnost, kohokoliv, se snažíme dále udržovat v aktuálnosti těch informací, pomáhat mu, aby se dovzdělávali jeho zaměstnanci. Prostě není to pro nás věc, která by skončila jednou dodávkou nebo jednou analýzou, ale je to věc, kterou my se snažíme s tím zákazníkem neustále držet v módu, tak jak už jsem uvedl, je to živý ekosystém. Tady se bavíme o nějaké investici do prevence. Jak si stojí v porovnání s náklady na řešení kyberútoku? Já si myslím, že jednoznačně prevence stojí řádově méně než řešení nebo hašení požáru. Ten příměr je velice jednoduchý. Pokud jsem doma a vznikne požár a mám podle legislativy mít hasičský přístroj, který prochází pravidelnými revizemi, mám ho tam, můžu požár
nebo může se mi podařit ten požár uhasit. Stejně je to v kybernetické bezpečnosti. Pokud budu prevenci naplňovat, pokud budu revizemi se snažit zjišťovat, jaké jsou mé nedostatky a budu opravdu jako pokorný a budu se koukat směrem k tomu, že ta hrozba může přijít, tak samozřejmě ta prevence vždycky stojí řádově méně než hašení toho požáru. Protože když půjdeme paralelou zpět k tomu, že mě tedy zahoří rodinný dům, mám ten hasicí přístroj, pokusím se uhasit, samozřejmě někdy se může stát, že se to nepodaří, ano, to tak je, ale pokud se mi to podaří, tak ty náklady jsou určitě nižší, než když vyjede několik profesionálních hlídek výjezdů hasičů a snaží se můj dům uhasit. I ty škody jsou pak následně mnohem větší a trvá mnohem déle napravit nebo dostat se k tomu původnímu vztahu. Myslím si, že těch příkladů, které v rámci České republiky nebo i v rámci Evropské unie máme možnost z médií a i jinými cestami sledovat, je řádově mnohem více. A jsem rád, že třeba NÚKIB jako národní úřad vede tuto databázi a pomáhá společnostem nejenom ze státní správy řešit i následné postupování v rámci zavádění těch bezpečnostních opatření. Zmiňujete společnosti státní správy, mluvili jsme o nějakých korporátech. Měli by do kyberbezpečnosti investovat i menší střední podnikatelé, nebo se to týká jenom těch větších? Já si myslím, že investovat do obrany proti něčemu, co víme, že na trhu existuje, my to můžeme tomu říkat hackři, by měl každý člověk. Už jenom proto, že jsem doma, mám počítač, na tom počítači máme antivir. A všichni můžou se uspokojit, máme tam antivir. Na druhou stranu, dneska už jsou dostupné firewally, to znamená zařízení, která vám umožňují být bezpečnější, když to řeknu laicky, které nestojí ty 100 000 a miliony, samozřejmě jsou v různých škálách. Dnes už si myslím s tím, jak jste uvedl na začátku, že, nebo vaší otázkou, a já jsem odpovídal, že útoky jsou mnohem sofistikovanější a častější, tak si myslím, že i nástroje, jak se bránit, jsou daleko dostupnější, než byly. A je to jenom o každém člověku a o každé firmě, společnosti, jakým způsobem k tomu přistoupí a zpátky se vracíme vlastně k tomu lidskému faktoru. To znamená, za mě lidský faktor hraje prim. Které technologie nebo nástroje v oblasti kybernetické bezpečnosti podle vás představují největší potenciál do budoucna? Já si myslím, že umělá inteligence, tak jak jste uvedl, se hraje svoji roli. Bez pochyby dnes většina organizací, a můžou to být i malé střední podniky nebo i větší, mohou konzumovat služby v oblasti takzvaných SOC neboli Security Operation Center nebo systému na hlášení nějakých anomálí, na detekci těch hrozeb. Zároveň většina z nás už používá třeba ochranu koncových stanic, máte šifrované přístupy do počítačů a podobně. Já si myslím, že prim budou hrát určitě systémy monitoringu a včasného varování. A to ať už jsme v oblasti kritické infrastruktury nebo v oblasti komerční části, ale samozřejmě svoji roli bude hrát vzdělávání. Takže jak postupovat při tom? Když bychom prošli teda tím procesem, řekněme, že dneska můžeme si to říct na krátkém příkladu, že jsme teda ta společnost, která realizovala tu rozdílovou analýzu, zjistila, že možná má zaveden systém vzdělávání, ale také, že bezpečnostním incidentem, ke kterému došlo třeba -1 rok, jsme vyhodnotili, že ty procesy, které jsme si nastavili, nejsou v pořádku, nebo neodpovídaly zcela realitě, dostupnosti řízení dodavatelů a podobně, tak můžeme navrhnout minimálně nějaký interaktivní kurz, můžeme zkusit otestovat naše zaměstnance, ale tak, abychom jim to vysvětlili, že se vlastně nic nestane, když na tu adresu kliknou. Dneska už, jak už jsme uvedli, se stírají ty dlouho omílané, no tak snad si to přečtete a vidíte, že ta čeština není správná, tak na to nemůžete kliknout. Ta doba je hrozně rychlá, to znamená, my se snažíme těm firmám pomáhat v tom návrhu těch bezpečnostních opatření v jejich zlepšování, ale soustředíme se i na lidské zdroje, proškolení, pravidelná účasti na nějakých, řekněme, konferencích odborných a podobně, ale zároveň samozřejmě vidíme potenciál v produktech, které se snažíme jako společnost našim partnerům a zákazníkům na trh distribuovat. Pojďme si říct jednu věc nakonec. Co je úplně základní poučka, první, kterou by člověk měl znát, když se, dejme tomu hypoteticky, připojí poprvé na internet?
Na co si dát pozor? Základ. To jste mi teda nechal nejtěžší otázku nakonec. Já ze svého pohledu, pokud bych měl doporučit, a opravdu vnímám to z pohledu zkušeností, tak je to o tom, ani ne tak internetu, jako o těch sociálních sítích. Koho si přidám do svých přátel, když budu teda mladý, koho si přidám do svých přátel. Měl bych si aspoň základně přečíst, jak se na internetu chovat bezpečně. Měl bych projít vlastně takovou autoškolou. Já si myslím, že by nebylo od věci, kdyby každý, kdo se chce připojit k internetu, měl takzvaný řidičák pro brouzdání a práci s internetem. A já tady vyzvihnu mého profesora Sedláka, který toto opakoval. Ano, každému bych dal řidičský průkaz. To znamená alespoň malý kurz. A dneska z těch kurzů je mnoho, jsou dostupné, jsou zdarma. Každému bych doporučil, aby se na to podíval. A pak od tohoto kurzu přejít v rámci své chuti, nějakému sebevzdělávání a ve firmě by samozřejmě toto i z pohledu směrnice NIS měla zajišťovat společnost, tak jako je třeba školení dneska bezpečnosti řidičů, nebo školení BOZP, nebo školení řidičů, tak já si myslím, že by si všichni měli zvyknout na školení v oblasti ochrany osobních údajů a ochrany kybernetické bezpečnosti. Bohužel, doba nám to přináší, bohu dík, že se posouváme dále v technologiích, takže já bych možná takový malý řidičák na zkoušku na brouzdání na internetu. Tak abychom se nebavili jenom abstraktně, tak si zkusíme dát takový jako konkrétní příklad. 20 let podnikám, mám zhruba 20 zaměstnanců, vlastní infrastrukturu, konzumuju služby, mám nějaká datová centra, cloudy, jsem v dodavatelském řetězci a bum, přijdou hackři a chtějí po mně výpalné. Pak pravděpodobně asi budete čelit ransomwareovému útoku a já teďko tu moji odpověď a nebudu se jí vyhýbat, ale pokusím se ji rozdělit do dvou logických celků. Buď to jste investoval v minulosti do oblasti ochrany před takovýmito útoky, pak se v podstatě, a teď to hodně zjednodušuji, dokážete přepnout do jiné lokality a vaše firma funguje dále. Řádově během hodin si myslím, že to je možné. Možná i během menších jednotek hodin, pokud máte zajištěnou takzvanou vysokou dostupnost. A vaši zaměstnanci vědí, co a jak mají dělat, a vaši dodavatelé také. Hovořil jste o tom dodavatelském řetězci. Pak jsou ty náklady v řádu menších jednotek desítek tisíc korun. Pak je otázka, jak budou náklady na to odstranění té škody na té současné infrastruktuře, ale nemyslím si, že už by to bylo natolik zasahující pro vaši společnost, že by vás to výrazně omezilo ve vašem podnikání, nebo že by to sežralo veškeré vaše úspory. Pak ale můžete patřit taky do té druhé kategorie, že jste na tento útok nebyl připraven, a pak se určitě připravte na 100 000 škodu. 100 000, myslím si, dokonce řádu vyšších jednotek 100 000 korun, protože to je ještě část, kterou umíte zaplatit. Ale reputační riziko v rámci toho dodavatelského řetězce, který jste zmínil, je tak obrovské, že troufnu si říci, že takový hackerský útok, pokud byste, pak je otázkou toho, jestli platit nebo neplatit, to nechávám na zvážení každé společnosti a určitě v kontaktu s policií České republiky nebo s orgány činnými v trestním řízení. Pak určitě ta náprava bude trvat mnohem déle, bude stát mnohem více peněz a já si myslím, že vás to dokonce může stát i to podnikání. Takže to může znamenat čistý konec. Může, bez pochyby. Pokud jste data neměli zálohována a máte tam data o svých zákaznících, máte tam data o svých odběratelích, máte tam třeba vzorky nějakých vašich produktů nebo know-how, které jste do toho vložil čas a podobně, ale znovu jste mě navedl touto otázku, znovu se vracíme vlastně k tomu lidskému faktoru. Že pokud jsem si schopen tu hrozbu uvědomit, a většina z nás je dneska schopná hrozbu uvědomit, že když vyjedu na silnici bez povinného ručení, tak pravděpodobně zaplatím veškerou škodu, která vznikne. Když se dneska nepojistím, když pojedu na lyže, tak dokonce v některých areálech mě ani nevpustí, abych mohl lyžovat, tak si myslím, že bychom možná všichni se vlastně měli chovat, tak neříkám, že bychom se měli pojistit, určitě se můžeme pojistit, ale určitě udělat maximum pro to, abychom v rámci toho dodavatelského řetězce byli ten spolehlivý partner, a to si bohužel vyžaduje investice, právě třeba do těch částí, které naše společnost dělá. To znamená, ano, může vás to zlikvidovat, může to stát 100 000, miliony, může vám to vzít chuť podnikat dále,
ale už dneska vám umíme doporučit, a myslím si, že nejenom my, ale i ostatní na trhu, jak se zachovat proto, aby testou v rámci této hrozby nebo tohoto incidentu, protože stát se může, stále je to lidský faktor, a něco nepředvídatelného, tak abyste z toho vzešli se ctí a s minimálními náklady. Jak si stojí v rámci připravenosti na kybernetické hrozby komerční podniky versus státní? Já si myslím, že komerční podniky nelze zcela srovnávat se státními organizacemi nebo se státními podniky a podobně. Já bych řekl to, že to vždycky je odvislé od toho, jaký je management, jaký jsou vlastníci firmy, ty stakeholders, o kterých jsme hovořili, a zda někdo z nich se obklopí lidmi, kteří nejsou jenom třeba ajťáci, ale jsou to i třeba takzvaní bezpečáci, to znamená manažeři kybernetické bezpečnosti, architekti kybernetické bezpečnosti, auditoři, kteří se mu snaží předložit fakta, která se stala, a návrhy, co udělat pro to, aby to v dané společnosti nenastalo tak, jako to bylo třeba u některé jiné. Ale vnímám to, že se snaží všichni. Na druhou stranu samozřejmě troufnu si odhadnout, že komerční sektor, vzhledem k tomu, že i dodává do toho státního, tak ta jeho připravenost ne, že by byla na nějaké větší úrovni, ale je systematičtější. Vaše firma Zimestic Solutions se kybernetickou bezpečností zabývá a vzhledem k tomu, že i v rámci legislativních změn se firmy musí chránit, vnímáte větší nápor, popřípadě máte kapacity? Samozřejmě vnímáme navýšení zájmu o oblast kybernetické bezpečnosti, průběžně navyšujeme kapacity, protože samozřejmě nejsme společnost, která je schopná obsáhnout celý trh, ale pokud zákazníkovi sestavíme nabídku a prodiskutujeme tu část jeho problémů, tak se zákazníkovi věnujeme, rozšiřujeme i portfolio partnerských společností, ať už těch menších nebo těch větších. To znamená neustále, je to pro nás ten náš vlastní ekosystém, o kterém jsme hovořili před chvilkou, že je v kybernetické bezpečnosti, tak se samozřejmě děje v každé firmě. My se snažíme oslovovat univerzity, spolupracujeme i s univerzitami, budeme teď spolupracovat i se středními školami. Určitě si ten čas na našeho klienta najdeme, protože i jako firma chceme růst. A ten růst máme podmíněn samozřejmě našimi zákazníky. To znamená, i my se snažíme každému zákazníkovi maximálně víc vstříc. A pokud už víme, že bychom náhodou nebyli schopni podchytit všechny problémy, tak právě proto máme ty partnerské společnosti. Takže ano, těšíme se na naše zákazníky. Zmínil jste mladé lidi, studenty. Je jich řadách zájem o práci jako, já nevím, odborník na kyberbezpečnost a je to třeba i kvůli vysokým výdělkům těch lidí? Já si myslím, že když se díváme na ty mediány výdělků v rámci médií, že určitě oblast IT je ta oblast společně s personalistikou, která bude růst. Za mě je to otázka naší vlastní investice do těchto studentů. To znamená pořádání hackathonů, pořádání soutěží pro ně. Pokud to jenom trošku jde, tak pomoci nějakou technikou, kurzama, vzděláváním a podobně, přednáškami. Věřím, že na podzim rozjedeme i sérii přednášek pro střední školy a gymnázia a bez pochyby je důležitá hlavně motivace. Já si myslím, že pro mladé lidi dneska výdělek ano, je určitě důležitou částí, ale myslím si i ta motivace v tom, že budeme pracovat v odvětví, které je neustále dynamické, vyvíjí se a navíc dneska už se ty děti v podstatě rodí s mobilem v rukách, takže proč tu zkušenost a ty znalosti, které nabydou dneska na těch sociálních sítích, nezúročit i v budoucím zaměstnání? Koneckonců by je to mohlo bavit. Chovají se mladí bezpečněji na internetu než starší generace? Já si myslím, že je to zcela individuální, ale pokud bychom měli porovnat starší generaci a tu mladší, tak samozřejmě nelze porovnávat, zda se chovají bezpečně, ale jsou mnohem otevřenější pro věci a činnosti, které na internetu provádějí, než starší generace. Já tam myslím, že jako takzvané to 70kové dítě, které se narodilo, tak si myslím, že dneska třeba sociální sítě vůbec nevyužívám. Ale moje dcery ano a musím říci, že větší míra zodpovědnosti chování se a v uveřejňování určitých informací by jim hodně pomohla. Říká Martin Trávníček ze společnosti Zimestic Solution AS. Já vám děkuji. Já vám také děkuji. Naschledanou.